Dneska už je zase docela pěkně, po těch pár dnech, co trochu pršelo. Nebylo to nic zase tak strašného, ale nějaká voda napršela. Pro nás, zahrádkáře, gerila, zahradníky, tohle je důležité. Říkal jsem si, že když je tak pěkně, mohli bychom se společně podívat na to, jak já točím timelapsy, který potom dávám do svých videí. Nebude to nutně návod, jak timelapsy točit, tím si ještě nejsem jistý, že bych mohl k tomu něco říct, ale aspoň si ukážeme, jak to dělám já a jaký jsou z toho výsledky. Jdeme natáčet timelapse. Ukázal bych, co to dělá. Kromě toho, jak já natáčím timelapse, se ještě dneska chci zamyslet nad jedním tématem, který hejbe českou YouTube scénou. To je zabanování kanálu jednoho poměrně velmi úspěšného YouTubera, který je sice hodně kontroverzní. V mých očích je to úspěšný, který mu se povedlo něco, co se povede málo komu. Uvidíme, jak se z toho dostane. Zajímavý jsou ty reakce. Stačí dneska napsat jméno toho YouTubera na YouTube a jde spousta videí, kde chytráci z českého YouTube vyjadřují v podstatě oslavujou. Konečně je tenhle kanál zabanovaný, čázaný a není možný se dívat na ty videa původní. A jakou z toho mají obrovskou radost. Je to až smutno, když vidím, že to, co jsme tolik neměli rádi z toho komouřského hnusného režimu, který tady dřív panoval, takovou tu závist, takový to udavačství, takový ty svinstva. Když vidím, jak to dál funguje mezi mladýma lidma, hrozně. Tohle je opravdu... Natočit timelapse video zase není nic tak strašně složitýho. Musí člověk u toho uvážit několik věcí, který by měl dodržet, aby to video vypadalo pěkně. To je zejména kompozice, to je něco, co se asi nejlíp naučí člověk při fotografování vlastním. Kompozice toho obrázku. Pak je důležitá další věc, a to je zvolit správný časování. To pak ovlivní, jak je dlouhý to video, který se natáčí, ale hlavně, jak rychle to odsejpá. Je důležité zamyslet se nad scénou, kterou dělám, protože když budu chtít točit někde v centru města, lidi jak se pohybují na ulici a nastavím to na jeden obrázek, respektive za minutu, tak pak za minutu je jedna vteřina toho videa a ty lidi tam nebudou ani vidět, že to bude takhle. Je potřeba zamyslet se nad tím, jak rychlá je ta scéna a jak dlouhou budu chtít mít tu scénu v tom finálním videu. Samozřejmě to můžu vždycky v postprodukci a zrychlit. Proč natáčet spousty materiálu a převádět dneska 4K ty tuny dat mezi těma počítačema, trvá to dlouho z telefonu v počítače. Není to nic hrozný, ale zase, když by to nemohlo být kratší. Jsou zatím základní dvě nějaký pravidla, které je potřeba dodržet, pak se podíváme zase na další. Super lokalit, najít si nějaký místo, z kterého bude jakoby to pořádně vyniklo. Takže to je lokalita, pokud jde o nějaký západ slunce nebo východ slunce, tak samozřejmě hodně široký pohled. Mám být v Praze na Chodově, v tom setkání youtubera Herdina s jeho fanouškama, tak se tam jdu podívat v podstatě za, abych zkouknul, jak vůbec to ty youtubeři, borci, co mají 250 tisíc a víc fanoušků, jak to dělají. A protože to děláme společně se Subway naší, tak se tam jdu podívat, jak to bude probíhat vůbec a co jak. Setkání Herdina s jeho fanouškama je to, co mě vlastně dneska přivedlo k tomu zamyšlení nad tou českou youtuberovskou scénou a
takových prostě filmů, jak pak skáčou po tom jeho těle, prohlížejí ty kusy a všem je ukazují. Takový ten klasický hyenismus. Prostě. Na chvíli budeme u Erdina a uvidíme, jak to vypadá. Tak už se blížím do sebe v parku v Praze na Chodově, kde probíhá setkání s Erdinem. Linky už jsou tady. Tady už se to chystá. Za Subway, Filip, náš marketingový šéf za Subway Chodov, je tady Denisa. A možná paní Helena se stane součástí našeho videa dneska. Toto celý organizuje, takže ti děkujeme za veškerou spolupráci a doufáme, že to dobře dopadne. Určitě. Fakt tu páku. Ne, pojďte si někdo o to. Já neskám. Tak pojď. Jo. Bože. Tak to bude reklama tohle, Herdě, ne? O ne. O ne. Ježiš, jo, teď ti dám. To víš tu ruku. Já už mě půjdu. Na teplý na dotek, tvrdost housky optimální. Je to první jídlo na zemi. No, kluci, vy chodíte do Subway normálně nebo ne? Co? Přiznejte se. Tak? Zastihl jsem Herdina i na odjezdu z akce Parádní tři káry. No, skromný kluk, někdo to nevytrubuje a Ferrari, nebo možná Lamborghini bylo. Jo.